Aua, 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 aua. Dobré přetlak. To je boží pasáž. Stejně jako s tím, že ten ovál nedá rvu do toho, vole. I pičo! Oši, vole! Oh, dobrý, jsem tady, vole. Pička. Počkej, pís, skok, skok, skok! Suproš! Yes! Jesus, what the fuck? Ty pytle. To jak nic to vypadalo. Krásně. Jo?